dnešním příběhu budeme opět mluvit o starých rodičích. Dát maminku někam, jako odložit ji někam. V tom smyslu to bylo pro mě opravdu těžké. Proč se Hance změnil život po návratu maminky z LDNky? Nakonec byla v nemocnici skoro rok. Vy jste si vzala domů její kamarádku Aničku. A já jsem tomu ráda, i když to obnášelo velké úsilí, a nejenom psychické, finanční. V té LDNce byla spokojená. Měla tam všechnu péči. Není to žádný ústav, kam se odkládají rodiče. A vy jste svoji maminku neviděla přesně 2,5 roku. Okolnosti jsou takový, že prostě to nejde. Já to snad ani nemůžu poslouchat, omlouvám se, jo. Ani chvilinku byste si nenašla na to přijít jí navštívit. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Přátelé, ještě jednou hezký večer u nebezpečných vztahů. Hanko, i vám přeju hezký večer. Děkuji moc. Tak vy jste tady v takové situaci, která je vlastně svým způsobem zvláštní, takhle to řeknu zjednodušeně, ale na druhé straně zvláštní hezky, protože to, že milujete svoji maminku, že se o ní staráte, tak to je ta jedna část toho příběhu, ta druhá část přijde posléze. Já bych se chtěl jenom zeptat spíš, jaká je ta komunikace mezi vámi a maminkou v té době, nebo jaká byla ta komunikace v době, kdy maminka onemocněla, vy jste věděla, že prostě musí skončit v nemocnici, že potom bude i v nemocnici pro dlouhodobě nemocné. Je to složitý prostě. Bylo to opravdu hrozně těžké, protože my jsme byli sobě hodně blízko. Teď naraz úraz, do toho samozřejmě musíte plnit veškeré svoje povinnosti, chodit do práce a pak to rozhodnutí. Víte, jaký to, jak dneska funguje LDNky, nebo jaké máme i negativní jakoby, ukázky, zkušenosti z toho, jak to funguje. Takže to rozhodnutí to bylo, až teď se mi třese srdce a teď. A velice náročné pro mě. Dát maminku někam a chodit sice za ní, nebo prostě starat se o ní, ale dát ji někam, jako odložit ji někam. V tom smyslu to bylo pro mě opravdu těžké. Někdy je to tak, že jsou lidé, kteří odkládají své staré rodiče, protože, a říkám to z vlastní zkušenosti tady ze studia, aby se jich zbavili. Aby neměli právě tu starost. Na druhé straně někdy je nezbytné dát staré rodiče právě do takových zařízení, protože jim to umožní dál fungovat v tom životě, v tom jejich světě, protože v tom domácím prostředí to mnohdy nejde bez pomoci druhých. Nemluvím o tom, že si nemůžou nakoupit, nemůžou si jít třeba na toaletu. Nemluvím o lécích a o různých věcech. Asi máte pravdu, ale přeci jenom je to někdo, kdo vás vychoval, kdo v začátku vám věnoval úplně stejnou péči, jakou mu ji pak musíte vrátit. Odevzdat a vrátit. Já s váma naprosto takže souhlasím. Myslím si, že to je, že vždy je lepší domácí péče. I když není tak dokonalá, než jakákoliv virtuální krásná péče někde za dveřmi a mít do toho pokoj v těch uvozovkách. Takže to rozhodnutí bylo opravdu velice těžké. Jediný, co teda opravdu musím jako brát jako něco, co mě drželo v těch jakoby silných pocitech, bylo, že se vyléčí. Že prostě se uzdraví a že si je sem naspátek vemu domů. Takže to byla taková ta světlá stránka z jasně, toho. Takový hnací motor vlastně pro to všechno, co je kolem. Vy už jste to říkala, že jste s maminkou nebo že s maminkou máte prostě velice úzký vztah a že jste na sebe byli vlastně napojeni. Klidně si udělejte pohodlíčku, no. jako doma v obýváku. Je to takový náročný pro mě, takže. Vím. Ale ono, tím, že člověk o tom mluví, tak se vlastně uvolní. A já jsem vám to vysvětloval už před tím začátkem, že vlastně je to tak, že otevřete oči spoustě lidem, kteří před takovým rozhodnutím jsou. A já vždycky říkám, pokud je to na dobu nezbytně nutnou, tak je to v pořádku. Ano. A pokud by to mělo být jinak, tak už je to přesně o tom, co vy popisujete. Jestli se nám rodiče věnovali, tak my jim to musíme vrátit. Takhle by to prostě mělo. Myslím si, že to tak má fungovat tak. V rodinách. I přesto všechno, že ten svět dneska je rychlý, je hektický, ano. Je náročný na finance, na čas, zkrátka úplně na všechno. V
Váš příběh má vlastně hezký konec, ale já bych předjímal tomu, co se všechno bude dít, protože vy tady nejste skrz hezký konec vaší maminky, hezký konec vás, ale vy jste tady proto, aby i ostatní lidé si otevřeli ty oči a my jsme sem pozvali lidi, kteří s tím vaším příběhem se zdá na začátku vlastně vůbec nesouvisí. Nakonec se ukazuje, že souvisí a já se obávám, a to je, Hanko, to, co chci říct na začátku, že třeba budete hodně zklamaná. Co vám na to mám říct? Prostě v té společnosti je dnes opravdu takový ten trend odložit lidi někam a nevidět tu nemoc nebo stáří nebo smrt, ale bohužel každého z nás to čeká. Člověk by neměl být lhostejný a jestli takový lidi tady přijdou, tak ano, bude to asi nepříjemný pohled na takový lidi. Víte, já se nikdy nebojím říct slovo, že takovými lidmi člověk pohrdá. Pokud nenajde jeden racionální důvod k tomu, proč to tak je, tak vlastně těmi lidmi pohrdá, protože prostě oni pohrdají zase těmi svými nejbližšími. Je to spíš taková řetězová reakce. Ale myslím si stejně, že by se člověk neměl nechat ovlivnit. Určitě. Pojďme na veselější notu. Pojďme do vašeho mládí a do doby, kdy maminka byla při plné síle a kdy fungovala jako rádce pomocník, zkrátka jako máma, tak jak to má být. Bylo to opravdu jako krásné dětství, kdy žijete v přírodě, jsme tehdy měli domeček ze zahradou zvířat a ten rodič, spíše teda ta maminka, která drží tu rodinu, která ji tak jako směřuje, protože ten táta spíš jako vydělává ty děti. Dříva tak nebylo zvykem opečovávat tím rodičem, teda tím tátou, projevovat takovou tu lásku, tu fyzickou lásku, pohladit, políbit. Pochovat. A ta maminka k tomu sloužila. Vy na maminku nedáte dopustit a já vím, že vás budu některými věcmi trápit, ale já bych chtěl přenést některé věci na ostatní lidi a bez vás to vůbec nedokážu. A to je třeba právě ten pocit, kdy se dozvíte, že maminka má úraz a že skončí v nemocnici a že najednou prostě víte, že se k vám upíná, že chce domů a vy víte, že nemůže jít v tu chvíli domů. Bylo to hrozný, už jenom se dovědět, že ten úraz nastal. Já si to přesně pamatuju, když jsem stála, já jsem zrovna byla na nákupech v tom obchodě a pak samozřejmě to, že ten člověk, jako maminka nebyla nikdy moc nemocná, takže ten úraz byl pro ní šílený zlom, i ta situace v té nemocnici. A chtěla jít samozřejmě domů a představovala si, že tam nebude dlouho tak. Takže máte pravdu, je to šok a na to se nikdy nepřipravíte. Nakonec byla v nemocnici skoro rok. Byla tam skoro rok, je to dlouhá doba a co je neuvěřitelný. Jste tam byla každý den, ale každý den. Já si myslím, že to je takovou trochu i povinností blízké osoby jít za tou druhou blízkou osobou, za kým byste měli jít. Nejdřív za kamarádem, jít někam do hospody s kamarády, nebo prostě je to povinnost. Jak se na to dívala vaše rodina celkově, tak jako zase ti vaši nejbližší? Já myslím, že tam chodili také, ne teda tak četně, prostě myslím si, že v naší rodině to tak funguje, že jsme společenství lidí, kteří se mají rádi. Jasně, takže tam nejsou výčitky vlastně v tomto duchu? V tomto duchu, teda, jak říkáte, ne. Tak. I když jste tam chodívala, tak jste viděla, že maminka si oblíbila svoji kamarádku Aničku. Je to starší dáma, ona má tuším už 83 nebo tak? Má 83 let a já jsem tomu byla moc ráda, protože ty lidi potřebují mít taky vedle sebe někoho a nejste tam pořád. Jo? Tak já jsem tomu fandila. Musím říct, že jsem byla šťastná, že si s někým popovídala. Taky ty starší lidi mají svoje zážitky, svoji dobu. Oni si povídali o věcech, se kterými třeba my si s maminkou nedokážeme povídat. Jasně, protože jste je nezažila nebo jim nerozumíte už vůbec. Ten náhled na ten svět je úplně jiný. A vy samozřejmě jste vnímala to, co jsme si povídali, že maminka se bála, aby tam nebyla v nemocnici tak dlouho jako Anička, protože Anička už byla v nemocnici více jak 2 roky ve chvíli, kdy ta maminka byla. Bylo to opravdu neuvěřitelné, jak oni si teda spolu rozuměli, jak ta maminka z toho dostala ještě větší stres. Když viděla,
jak vlastně tam leží, je tam dlouho. Nevím, asi víte, že tam za ní nikdo nechodil, nikdo, slovy. Takže já jsem si pak tak trochu i připadala hloupě, když jsem tam chodila, tak jsem nosila nějaké dobroty i tady pro tu paní. Dovedete si představit, jak bylo Aničce, když věděla, že vedle ní je vaše maminka a pořád má o ní někdo zájem a o ní nemá zájem ani vlastní dcera, ani vlastní vnučka. Myslím, že ty lidi užírá největší problém, to je samota. Hmm. Samota a ta blízkost těch blízkých lidí, který na ně v vozovkách kašlou. Tak, no a teď se dostáváme k tomu, co je na tom příběhu. A teď mi to odpuste. Úsměvné. Úsměvné. Neuvěřitelné. Já musím říct, že, a to teďka nemyslím zlé, ale já jsem vám na začátku vůbec nevěřil, že to bylo tak, jak mi to popisujete. Ale dneska už můžu říct opravdu, že to tak bylo přesně dokonce, že jste si ještě z toho svého malinko ubrala. Vaše maminka se opravdu po zdravotní stránce spravila natolik, že mohla jít z nemocnice domů. To jsem tak hrozně ráda. To je, zaklepejme to úplně všichni. Teď nevím. Co, pomodlit se možná. A teď řeknu něco, co myslím o němní většinu diváků, kteří nás slyší. Vaše maminka se vrátila z nemocnice domů, ale nepřijela sama. Ano. Vy jste si vzala domů, k sobě domů, její kamarádku Aničku. Já když jsem viděla tu starou paní, která tam byla, která byla z toho frustrovaná, která byla nešťastná, když jsem teď, jsme se o tom bavili s maminkou, a jak si oni navázali mezi sebou krásný vztah a představa, že ta paní může umřít z toho, že ta její kamarádka, ta která, pro kterou si přišla dcera, která vlastně jako vyhrála v té loterii, protože pro ní si přišli a ji tam nechali, tak možná to byly, příliš jsem byla nějak ovlivněná těma emocema, ano, Teď to můžu říct, že to bylo hodně emotivní rozhodnutí. Hanko, emotivní rozhodnutí je jedna věc a pak je druhá věc. A to je realita života. To je váš byt, kam musíte maminku a její opravdu dámu v letech, kamarádku, přítelkyni ubytovat. Vy jste udělala vlastně takový husarský kousek, protože jak si spolu pořád povídají, tak... jsou v jednom pokoji, můžou si povídat, můžou si de facto dělat, co dětský chtějí. Dětský pokoj. Ano, dětský pokoj, vy jste to řekla hezky, ale maminka s tím souhlasila, zase musím říct. Ta s tím souhlasila a říkala, že to tak přesně je. A oni jsou vlastně obě dvě šťastné. Já myslím, že jim to obou prospívá. Mojí mamince, protože má takový jako konečně svoji kamarádku, že ho po smrti mého jako tatínka si našla vlastně blízkou osobu. Uh-huh. Samozřejmě já jsem taky blízká osoba, ale myslím si, že ona potřebuje ještě i kamarádky. Určitě, prostě vrstevníka. Přesně tak. Takže jsou spolu, jsou opravdu v tom dětském pokojíku a já jsem tomu ráda, i když teda asi si neumíte představit, co to obnášelo za velké úsilí a nejenom psychické, finanční. A to chci říct. Máte můj obdiv, to říkám na rovinu a určitě teďka nejsem sám. Nicméně právě ta finanční stránka, protože člověk se oprostí od toho, že uzmu ze svého bytu, ze svého pohodlí, to jste udělala dobrovolně, to, že jste se začala starat, je dobrovolně. Ale potom je ta strana mince B, ke které se dostávám, a to je rodina Aničky, protože ti samozřejmě se dozvěděli, že maminka nebude už dále v LDNC. Oni se dozvěděli, že si ji berete domů, protože a všechny ty důvody, které jsme tady vyjmenovali. Jak zareagovali? Já jsem se s takovou reakcí jako ve svém životě moc jako nepotkávala, protože mám kolem sebe lidi, kteří takhle nereagují. Byla jsem z toho v šoku. Jak se někdo může takhle chovat ke svým mamince? Nevím, ani nenacházím slov, jak vidíte. Prostě neumím to pojmenovat, že dnes existuje taková bezcitnost v těch rodinách. Tady si starý, nemocný, tak... Řekněte mi, když jste Juditě vlastně Aničce
Babčine dceři zavolala, tak protože jste jí chtěla vysvětlit osobně všechny ty věci. Vy jste jí dokonce nabídla, aby se přišla na maminku podívat, aby věděla. To mi řekněte, nepřijdou se na ní ani podívat, jak je to možný. Já bych jim to samozřejmě umožnila, jo. Jako i když jako máme nějaký další spory, ale to, že se nepřijdou podívat, že se neozvou a nevím, no, nemám na to slov, pravdu, dochází mi slova. Stejně tak je to vlastně s vnučkou Aničky, protože Sandra je na tom podobně, byť ona má své starosti samozřejmě. Má děti, má rodinu, takže... Tohle to je taky rodina. Tak, ale chci říct, pořád je to z pokolení na pokolení, jak se říká, a už nic kvůli dětem bych si udělal čas na jejich prababičku, protože pro Sandru je Anička babičkou. Nikdo nepřišel. Musím říct, že mě překvapilo, že obě dvě jsou tady. Tak aspoň. Říkám si, jestli v člověku nebude nahlodáno aspoň to svědomí. Ono odsoudit někoho je strašně jednoduché, zvláště když k tomu má důvod, ale jednou mi říkala moje babička, že musí člověk dávat druhou šanci. Už nemusí dávat třetí, ale druhou by dát měl. Tak zkusíme to pojmout tak, že jim dáme druhou šanci. Zkuste mi v tom pomoct. Zkusím. Judita je ta první, která přichází a já jsem rád, že je tady. Já vás zdravím. Dobrý den, pane Musa. Dobrý večer. Jak se posedte? Vy se vlastně tváří tvář setkáváte poprvé v životě. Vy jste si jenom telefonovali. Musím říct, Judito, že jsem teďka mluvil o té druhé šanci a nechci se na vás dívat přes prsty, protože člověk vždycky má nějaké důvody k tomu, že svůj život žije tak, jak žije a že některé věci jsou poskládány v životě jinak. Přesto všechno, maminku máme všichni jenom jednu. Souhlasím. A vy jste svoji maminku neviděla přesně 2,5 roku. Vůbec. To je taky pravda. Můžu se zeptat, proč? Já jsem slyšela, o čem jste tady mluvili. Já vím, to bylo úmysl. Mluvili jste o tom svědomí. Mě taky hryže svědomí, že maminku jsem neviděla tak dlouho, ale okolnosti jsou takové, že prostě to nejde. Každá mince má 2 strany. Já, přestože jsem v invalidním důchodu, tak ještě pracuju, protože těch peněz není na zbyt. Maminka vyžaduje 24 hodin péči a začíná být senilní. Takže někdy se stalo, že mě ani nepoznala. Nicméně, trošku se ten zdravotní stav té LDNC zlepšil. To víte, že jsme přemýšleli, jak to udělat. Ale já pracuji na směny a těch peněz je málo. Dojíždět, ještě peníze. Mám dceru, vnoučata, ty mají úvěr, hypotéku. Já to snad ani nemůžu poslouchat, omlouvám se, jo. Ani chvilinku byste si nenašla na to přijít jí navštívit, jo. No, nezlobte se. Ne, to je v pořádku. Já si myslím, že jestli něco, tak ne já, ale vy si musíte mezi sebou vysvětlit, případně nastavit, protože bez pochopení jsou věci, které nejdou. Já jenom, i když bych chápal všechny ty věci, které jste mi vyjmenovali, vždycky budu říkat, že pár minut u člověka, který je 24 hodin sám, pár minut je pro něho svátkem, je to pro něho dárek, je to... A teď přesně vím, o čem mluvíte, pane je to Musila. Je to dobytí baterek prostě třeba na měsíc. Vím, o čem mluvíte. My jsme s maminkou v kontaktu telefonickým, s personálem ošetřujícím taky. Vím přesně, jak mamince je, jak se zhoršuje, zlepšuje její zdravotní stav. V té LDNC byla spokojená. Měla tam všechnu péči. Není to žádný ústav, kam se odkládají rodiče, aby tam zemřeli. Paní Hanka prostě udělala to, co udělala. Nikdo jí k tomu nenutil. Já chápu, že jak její maminka, tak moje maminka jsou vrstevnice, takže si rozumějí, má si s kým popovídat. Naprosto to chápu. Jsem za to velmi ráda. I Hance jsem za to ráda. Ale bylo to její svobodné rozhodnutí. Já to mám teď i dál k ní. Jo, takže
Byla to její svobodná volba. To je pravda, ale víte, já bych jenom chtěl říct, že mluvím o tom čase. Vy mi říkáte o telefonu, vy mi říkáte o personálu, vy mi říkáte o tom, že LDNK je takový a makový zařízení. Nikdo z nás neřekl, že LDNK je špatná. Jenom jsme říkali, že prostě ten pocit, který je, když starý člověk míří do LDNK, na psychiku není prostě příjemný. Není. Všichni to v sobě máme nějakým způsobem zakořeněno. Nikdo z nás tam nebyl a už si to myslíme. Až se tam ocitneme, zjistíme, že tam je bezvadný personál. Toto všechno je v pořádku. Já mluvím o návštěvě. Já mluvím o těch přesně, pár minutách. Že jsem tam za maminkou nejela. Prostě ano, ano. Jsem to už řekla, že to je pravda. Prostě jsem to nestihla. Časově jsem to nezvládla. Já mám práci, k tomu mám ještě druhou práci, abych to zvládla. Já dělám 12-16 hodin denně, pane Vasile. Ale Hanka taky pracuje. Já taky pracuju. Ale postará se o svou maminku, která na tom není tak špatně jako moje. Že si vzala ještě druhou, opakuji znova, je to její svobodná vůle. Je to úctyhodný, smekám, já si toho velice vážím, ale za to já nemůžu, že si maminku vzala ještě z cizí paní k sobě. Můžu to malinko otočit? Ano. Dokážete se vžít do té situace, kterou jsme tady popisovali před chvílí, že by si Hanka vzala domů svoji maminku a vaši tam nechala? Ano, dovedu si to představit. Víte, co by se stalo? Byly by na tom psychicky obě ty ženy špatně. Hlavně dokážu se do toho vcítit. Hlavně ta vaše maminka. Paní Hanko, kdybych tu možnost měla, tak si maminku pochopitelně doma nechám. Ale protože to není reálný, držme se při zemi. Něco jde, něco nejde. Já maminku svoji mám taky ráda, miluji. Učila mě dělat knedlíky, s vnučkou jsme dělali kremrole. Je to úžasná ženská, ale prostě to technicky není možný. Ten čas nemám, ty peníze taky nemám. Jsem v práci od nevidím do nevidím. A když tu chviličku mám, jdu za těma dvoučatama, za dcerou, protože to mám blíž. Nezlobte se, jenom si neumím představit, že to došlo až do tohohle toho. Protože jste se do té situace jako já nedostala. Vy jste pravděpodobně někde jinde. Ono je jednoduchý odsoudit, ale kdo si bez viny první hoď kamenem? Ale já myslím, že nemusíme mluvit o odsouzení, spíš jenom o chápání toho našeho lidského světa. Mluvíte tady o dceři, mluvíte tady o vnoučatech. Nechci vůbec síčkovat, ale představte si, že vám jednou vlastní dcera řekne, že na vás nemá čas. Přesně vím, na co narážíte. Může se to stát, bohužel ta doba je taková, pravděpodobně se to i stane. Protože můj zdravotní stav se rapidně horší. A nikdo nevíme, co může za týden, co bude za dva roky. Jsou mladí, mají hypotéku a mají dvě malinký dětičky. Budou doplácet hypotéku do 60 let. Ty nebudou mít čas na to ještě se starat o svoji mámu. A přesto vám říkám, že mám špatný svědomí, že za tou maminkou nejezdím. Maminku mám velmi ráda, velmi si ji vážím, ale prostě to tak je. Je to tak. Mrzí mě to. Jurito, když to vezmu jinak, vaše dcera, teď už jste to pojmenovala, mají hypotéku s manželem, má děti, mají auto. No, je starý křáp. To nevadí, ale jezdí. Zajet za babičkou je pro ně otázka. Byli tam jednou tam byli, byla tam s oboma dětskama. Hmm. Babička nic takového teda jsme neslyšeli. Jestli myslíte tu první návštěvu, když ta maminka byla převezena před 2,5 lety, no, to bylo chvilku poté, ano. Ano, bylo to asi 3 nebo 4 dny. No. A od té doby ale ne. A to bylo jenom proto, že jí tam vezli věci. No, nechci být soudce. Soudci budou všichni ti, kteří se na nás budou dívat. Soudce bude vaše svědomí a svědomí to už je vaší dcery. A soudcem může být maminka, ale já jenom chci říct jednu věc a řeknu to.
Já jsem se jak s vaší maminkou, tak s Aničkou viděl, protože jsem se zastavil u nich. Nechtěl jsem o nich mluvit jenom bez toho, abych věděl, jaké jsou. Musím říct, že jsou to teď obě čiperky, jsou veselí. Proto jsem použil to, co říkali, je to u vás zavedeno. My jsme teď jako holčičky v dětském pokojíčku, protože si můžeme dělat, co chceme a povídáme si dlouho do noci a potom ráno dlouho můžeme spát. Já jsem za to šťastná. Já jsem za to šťastná, když je vidím, jak si dají spolu kafičko nebo čaj a teď si povídají. Já si to neodpustím. Já jsem je nazval jako dvě bábrlinky, ale v tom dobrém slova smyslu. Já to taky tak chápu. A pane Musile, věřte mi, že kdyby to okolnosti dovolovaly, tak já bych byla první, která bych byla štěstím bez sebe, že bych tam ty dvě bábrlinky mohla u sebe mít. Moc mě to mrzí, že to dopadlo tak, jasně, jak to dopadlo. Judito, teď ale ta praktická stránka a samozřejmě mi namítnete, zase to bylo Hančino rozhodnutí. Přece jenom chápete, že jí ubývají síly, protože starat se o dvě dámy v takovém věku, to je vypětí psychické. O penězích vůbec nemluvím, protože to od Hanky nepadlo ani jednou, ale prostě musí to být náročný i po určitě, této stránce. To chápu, to je mi naprosto jasný. Když už vezmu jenom věc, nejde vůbec o jídlo, o to, že se že proteče víc vody. Ano, ale jsou to léky, je to spousta léky. Věcí. Napadlo vás to, že vlastně... Napadlo, pane Musile, napadlo. Zvažovala jsem i nějakou pěstounku nebo ošetřovat, ne pěstounku, ošetřovatelku, prostě nějakou zdravotní sestru na tu výpomoc. Probírali jsme to doma finančně a zatím vlastně maminka si tu LDN-ku hradila ze svého důchodu. Jo, ale víte, jak je to docela teď finančně náročný, tyhle ty služby. A já to prostě finančně nedám. Chápu. Dobře. Je tady Sandra. Je tady Sandra. Já jsem chtěl schválně, protože vy jste ve stejném věku, já jsem chtěl, aby tady byl i ten mezičlánek vlastně té jiné generace, jak se říká. Já vím, a to jenom, co vím od vaší maminky, že Sandru pomáhla vychovávat, že se o ní starala, že Sandra u ní byla vařená, pečená, jak se říká. Hezký vztah mezi sebou. Tak a jestli vaší maminku bolí to, že nevidí vás, tak dvojnásobně jí bolí, že nevidí Sandru a že nevidí vůbec vnoučata, protože... Pravnoučata. Tak. Pravnoučata viděla jednou. Jedinkrát. To je neuvěřitelný tohle. Omlouvám no, se. Každopádně Sandra je tady. Sandro, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. Já nechci, aby to bylo namířeno a priori vůči vám, ale ono je. Ono je a nezlobte se, já se o to nemůžu úplně odpoutat, protože by to bylo nefér právě vůči babičce. Myslím si, že vaše maminka si teďka prošla takovou tou cestou pomyslnou toho bičování, ale vás nenechám projít klidně, protože jestli něco nezvládá maminka skrz svůj zdravotní stav, skrz to, že nějakým způsobem se o sebe musí starat a taky, aby mohla něco koupit svým vnoučatům. Furt musí chodit do práce, je na všechno sama, protože vy už jste taky vyletěla z hnízda a žádný tatínek a podobně, který by pomáhal, tak není. Tak Sandro, vy jste zdravá mladá žena, máte manžela, máte dvě děti. Ano, právě, že mám bohužel, jakoby, nebo bohu dík, ty dvě děti a samozřejmě mě mrzí, že babičku, když to tak řeknu, jsme tímhle s tím způsobem odložili. Ale ani my bohužel jako nemáme možnost té babičce jako pomoct. Návštěva? Tak samozřejmě chápu, co se týče té návštěvy. Jednou jsme za babičkou byli, bylo to hned na začátku, když tam byla umístěna. Vím, že určitě za tu dobu jsme si asi měli udělat více času, ale s těmi dvěma dětmi je to prostě opravdu náročné. Sandro, teď na mě mluvíte jako žena, která poprvé v historii přivedla na svět dvě děti. Můžu být teďka jedovatý? To, že platíte hypotéku, vím od maminky. Když se člověk podívá na vás, na váš Facebook, tak jste byli na začátku léta na dovolené. To chápu, že asi... Ale jako co se týče babičky... Ne, zkuste mi to vysvětlit. Slovo čas. Vysvětlete mi slovo čas. A vynechte z toho vaše dvě děti a maminku. Jako
chápu, že asi ta vina opravdu jako je i na naší straně. Měli jsme se na ně udělat víc toho času, ale bohužel prostě to jsou věci, které asi člověk prostě si uvědomí až později, když už... Když jde do televize? Nebo když není babička? Zemře. Už pozdě. Víte, nezlobte se, ale víte, jak to na mě působí? Já vím, že teďka řeknu krutou věc, ale že vlastně, kdyby vaše maminka a vaše babička vlastně nebyla, tak vlastně vám spadne kámen ze srdce a nebudete mít ty výčitky, které máte teď. Protože já chápu, že maminka si to vyčítá, že vy si to vyčítáte, že to je příšerná situace. Navíc o tom takhle mluvit, uklidním vás, nejste jediné takové. Zažil jsem to tady několikrát. Na druhé straně je obdivuhodný to, a toho si vážím, že jste přišli. Nemuseli jste. Ani jedna, ani druhá jste nemuseli přijít. A víte proč? Proč? Aby jsme ukázali, že takovýchhle případů je jenom v mém okolí přehršel. Věřím tomu. Taková je bohužel doba. Nemají ty lidi v tom produktivním věku. Já jsem těsně před důchodem. Prostě čas. A na co mají čas? Nemají čas. Na co jiného mají čas? Souhlasím s vámi, že až bude ten čas, už může být pozdě. Já si tady dávám závazek, že si ten čas teď budu snažit vyšetřit. Doufám, že i s mladýma... Mladí vás můžou vzít do auta. S mladýma, teď to chci, vyberete mi slova z úst. Vemu mě do auta a za babičkou pojedeme. Určitě se pojedeme podívat, protože já to svědomí špatný mám. Já taky nemám srdce z kamene. Já vím, já si to uvědomuju, ale panenko Skáková, jak to prostě skloubit dohromady? Když prostě pracujete opravdu 12, 14, 16 hodin denně, já jsem tak vyštěvená, že přijdu a že jsem ráda, když prostě padnu. Nehledě na ty peníze, na ty finance, jo. Ale znova říkám, babičce tam bylo dobře. Teď je jí pravděpodobně líp, protože má kámošku. Oni spolu hrajou i kanastu, co jsem se dozvěděla. Víte, jo, to je bezvadný. Ale je doma, ale může, prostě je doma. Je v domácím prostředí, to taky chápu. Sice v cizím, ale v domácím. Já vám skočím do řeči, protože to nemůžu poslouchat. Nezlobte se na mě. Jako... Na co jiného si máte vyčlenit ten čas, než se věnovat aspoň chvílinku, když tady nejde ani tak o ty peníze. Já vám odpovím. Na speciální léčbu, aby jsem si já, teď myslím naprosto sobecky na sebe, zlepšila svůj zdravotní stav, aby jsem si aspoň trošičku užila vnoučata, protože já na tom fakt nejsem dobře. A nebudu to tady se šířit dál. Nezlobte se, jestli vzorec chování odeberou od vás vnoučata, tak to dopadne asi tak, jak s vaší maminkou. No. Což jste, Judito, vlastně naznačila před chvílí, protože jste říkala, že mladí budou mít ten život zas poskládaný jinak. Určitě. A ono, nezlobte se, jestli ten model funguje teď, tak on bude fungovat v té vaší rodině asi zřejmě dál, takže je to, a tím neodsuzuju teďka vás, Sandro, ale prostě to tak je. To, co člověk vidí u svých rodičů, tak potom aplikuje jako normální stav dál pro svůj život. Já jako kdyby děti teď nebyly malé, tak si babičku k nám vezmu, my máme domek, ten prostor by tam byl, ale zvládnout se starat o ně a ještě o ní, až prostě děti odrostou, tak pokud jednou maminka bude potřebovat, tak bych ji určitě nikam neodložila, vzala bych si ji k nám. Mm-hmm. Ale v tuhle chvíli prostě nemám možnost ještě okolo té babičky, protože ona prostě není soběstačná. Jasně, ale můžu říct jednu jedovatou věc a je to taková poslední ťavka, už vás pak nebudu trápit. Proč si uděláte čas na to, abyste sedli do auta a jeli k manželovým rodičům? Proč si uděláte čas a jedete za svojí maminkou? A proč si neuděláte ten stejný čas, abyste zajeli o pár kilometrů dál? Já vím, že takhle se to zdá, že to je prostě třeba jenom o půl hodiny prostě dál cesty, ale ty děti, maminka je pořád v práci, nemám je komu svěřit a... Jak říkala maminka, babička už prostě pokaždé na tom není úplně nejlíp a na ně jako tak je to prostě, oni z toho nemají dobrý pocit. Ale teď vás vychovávala babička. Dokonce i prababička, protože vy jste mluvila o tom vzorci chování. My jsme se starali ještě o prarodiče, já, takže o prarodiče. Takže vím, co to je starat se o nemocného člověka. Jo? Takže to není tak, že by jsem neměla vzor. Ne, ne, ne. Vy jste asi vzor měla, ale... Noučata, jak se na to mají dívat? Neznají babičku, ani se na ní nejdou podívat, jo? Babičku, prababičku, ne, no. Pravnoučata neznají svoji prababičku, no.
To mě mrzí taky teda, to je pravda, ale doufám, že to bude teď lepší, ne? Doufat můžu. Slovo teď. Já kdybych teď mohl, tak svolám všechny babičky a dědečky světa, kteří jsou osamocení, aby napsali a aby sem přišli a aby všichni ti, kteří se dívají na televizu, se dívali do tváří svých rodičů a svých babiček a dědečků. Vím, jak to myslíte. Vím. Myslím si, že by to nebyl hezký pohled. Tolik smutných lidí na světě. Nicméně, půjdu o kousíček dál, protože ten, kdo sleduje nebezpečný vztahy, tak ví, že většinou tu bývá někdo do čtveřice a krásný happy end by byl, kdyby tady mohly být obě dvě dámy. Ať už tedy vaše říká, Anička přišli, a vaše maminka Milena. Jestli to Milena, není to překvapení? Není, ne. Není, protože pro ně by to nebylo bohužel v tom horku, ve kterém natáčíme, nic příjemného. A já se teda přiznám, já si myslím, že by to bylo emočně tak silně na hraně, že by to možná ničemu nepřispělo. Nevím. Pět ženských ve studiu? No. A z toho musím říct tři, které se vídají každý den a dvě, které tu jednu a tu druhou neviděli. Dlouho. No jednu vůbec a jednu 2,5 roku. My jsme chtěli pozvat paní Mirku. Vám ji asi nemusím představovat. Vy ji možná znáte po telefonu, aspoň vy, Judy. To je zdravotní sestřička, Báječná, která se starala o vaše maminky v LDNce a chtěli jsme ji sem prostě pozvat, aby jsme se jí zeptali na to, jak to fungovalo a jaké pocity mají dámy, když tam jsou a těší se na ty svoje příbuzný. Musím říct, že tady měla být hlavně proto, že by na vás byl vyvinutý nátlak. Já o tom vím. Toho uvědomění, ano. Prostě toho, abyste pochopili, jak vaše maminka byla smutná. Víte o tom, Judito, že nebyl večer, kdyby vaše maminka neplakala, když tam ještě nebyla Milena? Dovedu si to představit. Milena. Mě to pochopitelně do telefonu neřekne, ale já bejt na jejím místě, tak pláču taky. To byl to jeden chápu. Z důvodů, proč jsme se rozhodli, jak jsme se rozhodli, ona by umřela, kdyby moje maminka odešla domů. Ona by umřela oni byli na sebe, oni jsou na sebe byli a jsou na sebe babičky v obě dvě hodně, hodně vázaný. Já si opakuju to znova, já si to, co jste udělala, nesmírně vážím, ale bylo to vaše rozhodnutí. No, já než se dostanu... Já jsem vás nenutila. Ale ne, to... Hanka ani slovem neřekla, že jí někdo nutil nebo prosil. Hanka jenom říkala, že svým způsobem byla postavena před hotovou věc a protože má ráda svoji maminku, tak prostě tak vyhověla. Neměla na výběr. Chápete? Že chápu, člověk se chápu. Dostane do situace, tomu rozumím. Kdy nechce ublížit své nemocné mamince, o které je rád, že ví, že se vrací domů. Protože vy víte stejně tak, jako to vím já, že kdyby jste jí to neumožnila, tak by se sice vrátila domů, ale vrátila by se polovina. Ona by tam umřela. Od stesku a od toho zklamání, že jsem si ji nevzala domů. A to stejně mi bylo líto té paní. Babičky, Aničky. A věříte Anička mi, když vám teď smutná. Řeknu, že já kdybych byla v situaci, kdybych si mohla maminku vzít a měla to místo, takže byla bych vlastně ve stejné pozici jako vy, že bych to udělala taky? Jako to, co říkáte, mě kdybych samozřejmě tu možnost těší, měla. Ale... Já jsem kdyby, v jiný kdyby, pozici. No, kdyby, no, tak víte co, je to těžký. Já vám řeknu jedno takové tajemství a Hanko, to tajemství je vlastně i pro vás. Protože tím, že jsem se viděl jak s vaší maminkou, tak s vaší maminkou, tím, že jsme se spojili s Mirkou, tak vlastně vznikla situace a to vám chci teď jenom vysvětlit, proč tady Mirka není, protože nechtěla být tady, nechtěla být v této situaci, nechtěla být takovým arbitrem toho, co je správně a co je špatně, protože ona ke klientům, kteří byli v LDNce, vždycky přistupovala naprosto stejně. Pracuje tam dál a kromě toho, že vás mám pozdravovat, tak vám mám říct, že jak vaše maminka, tak vaše maminka, že to byly opravdu báječné dámy, že si je vědoma toho všeho, co se děje teď. A mám vám vyřídit vzkaz, že vám nabízí svoji práci,
bezúplatně, že vám bude chodit pomáhat s babičkama. Úžasný. Jenom proto, aby se vám alespoň trošku ulevilo, abyste zase mohla jít, což jsem vůbec netušil, aspoň občas do kina, do divadla. To je úžasná. To je úžasná ženská. Patří velký dík. Tím to ale ještě nekončí. Protože musím říct, nechal jsem si to přepsat na počítači, protože krasopis vaší maminky bych asi úplně nepřečetl. Všechny. Je trošku jako doktor. To máme všechny po ní. Ale vaše maminka právě této ošetřovatelce napsala hezký dopis a Mirka nám ho poskytla i s vědomím, ale vaší maminky. A já věřím, že vás to neurazí, když ho přečtu. Nevadí vám to? Nejsem si jistá. Si můžu požádat radši ne, já si ho radši přečtu v soukromí. Je to možné? Já bych zase chtěl poslechnout vaši maminku, aby ho přečetl nahlas. Já si myslím, že to je příliš osobní. Je. Co ty na to? Radši ne. Přečtem si to v klidu doma. Ale ona to napsala. Napsala vám. Napsala to Mirce a Mirka mi jej předala z vědomí vaší maminky. A vaše maminka souhlasila s tím, že to tady zazní, protože... Tak v tom případě, když na tom mamka trvá. Souhlasila, tak ano. Nebojte se, není to tak zlý, jak Dobře. Si myslíte. Milá Mirečko, adresováno ošetřovatelce. Píši vám, protože jste se o mě příkladně starala po ten rok a půl, co jsem žila v LDNC. Vlastně už to byly 2 roky. Jste velice hodná osoba a proto jsem se nebála dát vám mé peníze. Má rodina si je nezaslouží a na tom si nadále trvám. Prosím vás však, mohla byste dát polovinu Haničce? Má se mnou hodně starostí. A vidím, že síly i finance ubývají. A teď. Jinak se mám dobře a doufám, že se ještě někdy shledáme. Jsem na pokoji, v tom našem dětském pokoji s Milenkou a cítíme se trochu jako děti, které u sebe smí přespávat. Je to moc milé. Zdravím vás a líbám, Anna Moláková. Hezký dopis. Já myslím, že takhle je to správně. Souhlasím, určitě ano. Ta mě překvapila. Vůbec jsem o tom nevěděla. Já vím. Já chci, aby mamka byla spokojená. A já bych si přál. No, kdyby to šlo, aby se uzdravili, ale... Ne, já bych si přál, abyste si udělali 5 minut času. Jo. No, těch 5 minut je málo, ale... Já jsem to myslel schválně, jako 5 minut. Uděláme. Popřeju vám hodně štěstí. Děkuji. Hodně dobrého. Vám taky. Haničko, děkuji. Smekám. Děkuji, že jste mě takhle pomohl. Mějte se hezky. Děkuji moc. Já vám děkuji za maminku. Přijďte. Přijďte na to nás. To nebyl lehký příběh. Snadné to ani ještě nebude do budoucna, ale já si myslím, že nakonec to všechno půjde do těch kolejí, které jsou ty nejsprávnější. A pokud máte maminku nebo tatínka někde daleko od vás, tak zvedněte alespoň telefon a právě v tento okamžik vytočte pro vás to známé číslo. Já se na vás budu těšit zase zítra.